Ahoj, vítám vás u své křeččí večerní rutiny. První věcí, kterou začínám, je, že měním jídlo a vodu. Staré jídlo většinou vysypávám do klece, ať mají křečči šanci si ho sníst. S miskama poté odcházím do koupelny, kde je umývám horkou vodou. Nepoužívám žádné mýdlo, pouze vodu. Jak můžete vidět, tak misky lehce otřu ručníkem a potom 2 modré misky na vodu naplním až po okraj vodou. Na večeři používám klasický křeččí mix a každému křečkovi dám 1 lžičku. Každý křeček poté dostane svoji misku s vodou a se žrádýlkem. Aby si křečci pochutnali i na čerstvé zelenině, nakrájím jim okurku, kterou potom nakrájím na čtvrtky. Každý křeček dostane 2 čtvrtky na domeček a můžou si pochutnat. A tady už můžete vidět čichajícího Teodora, který už se viditelně těší na svoji večeři. Aby se křečci mohli proběhnout a já bych zamezila počurání nebo pokekání koberce, dám na koberec ručník a poté tady tuhle zábranu neboli ohrádku, do které potom Teodorka vložím a on si tam tak běhá. Do výběhu potom přidám tunýlek a taky záchůdek s písečkem pro činčily, ve kterém se křečci velmi rádi čistí. Podobnou rutinu mají oba dva křečci každý den. Druhou jsem ovšem nenatáčela, protože je pořád ještě dost plachý a rutinu má trošičku odlišnou. Tady už můžete vidět, jak ho dávám zpátky domů a jak si Teodorek pochutnává na své večeři. Já doufám, že se vám video líbilo a ahoj!